a je to vernisáž Martina Lacka a výstava se jmenuje Elf/Sworn. A já bych chtěla říct jednu věc, my jsme si až do poslední chvíle mysleli, že s náma dneska bude Martin Lacko a vy se s ním budete moct setkat, ale bohužel nám včera večer napsal, že mu prostě není dobře a to se hrozně omlouvá, že máme vás všichni pozdravovat. A tím pádem vlastně tu komentovku místo Martina uděláme my, což jsem já jako ředitelka galerie a jedna z našich produkčních a Bára Arácká. Takže my se tak jako prostřídáme u toho, co vlastně o Martinovi víme a jedním způsobem jsme se s nimi poznali a setkali. A jedním vlastně my jsme z toho galerijního pohledu měli vlastně s ním zážitek. Já asi musím říct, že za nás Martin Lacko byla jako úžasná spolupráce, od který jsme z začátku vlastně nečekali jako vůbec nic, protože jsme si vůbec nebyli jistí, jak ta výstava dopadne. A dopadla vlastně takhle nádherně a ještě s tím bonusem, že to byla vlastně jediná výstava, která byla otevřená v době koronaviru, kdy vlastně Martin Lacko byl ze všech umělců, s kterými jsme jakoby spolupracovali v té době, tak to byl jediný člověk, který se vlastně odvážil k tomu jakoby kroku, že řekl OK, tak prostě to odprezentujeme online, odprezentujeme to v termínu, který bude co nejbližší tomu původně zamýšlenému, protože původně vlastně ta výstava měla začít současně s Global Open, který jsme vlastně ve finále museli posunout a uskutečnili jsme ho taky jenom online. Takže když byste jako se chtěli podívat, jak vypadal náš online Global Open, tak na stránce Global Open tam ještě stále je, nebo se můžete podívat na náš YouTube kanál. Ten je vlastně k dohledání normálně pod jménem a uživatelským profilem Pragovka Galerie, kde jsou všechny ty videa, které jsme za tu koronavirovou dobu vlastně vyprodukovali. A Martin Lacko teda se rozhodl, že v rámci toho koronaviru udělá nejenom vernisáž v rámci Global Open, ale zároveň udělal i online výstavu, která je zpřístupněná, která se jmenuje Art Steps. A ta výstava je stále ještě otevřená, takže když půjdete na stránku Art Steps a dáte tam Martin Lacko, tak vlastně tam najdete tu výstavu, která v tom digitálním pojetí je mnohem větší, to je několik sálů, kterými můžete procházet, jako kdyby to byla vlastně počítačová hra a zase to získá jako jinou dimenzi. A já tak možná předám slovo Báře a Bára může navázat ohledně digitality Martina Lacka. Dobrý den, já jsem zprovozně na začátek, protože nejsem kurátorka, ale produkční, ale myslím si, že jsme vlastně právě, že jsem byla při tom, jako se to tady kurátorovala, kurátorkou je Darina Alster, která je asistentka v ateliéri Kačelovej na ABU. Právě tam vznikla kolaborace mezi Martinem Lackem, který je momentálně diplomant na ABU u Skrepla, Vladimíra Skrepla. A předtím studoval právě na ilustraci na Ukrunce. Právě to, co právě tak vidět na jeho styl tvorby, kde se prelíná jeho zájem o právě to online prostředí, o videohry, o počítačové hry a fantasy svět. Já to možná doplním, že jsme vlastně tak, jak jsme Martina Lacka poznali, tak je to opravdu takovej jako svým způsobem renesanční geek. Já doufám, že se nebude zlobit, že takhle jakoby nazvu. Já tyto slovo geek jako používám v tom jako nejlepším slova smyslu, kdy vlastně Martin Lacko má obrovský přehled, co se týče počítačových her. Sám je vlastně programuje, sám je vytváří, sám těma hrama žije a my vlastně v době, kdy jsme se opravdu korona času, jako sami učili se všema těma nástrojima, jak vysílat živě a jak přemíst Zoom do OBS, tak Martin Lacko byl ten člověk, který nám s tím vlastně jako pomáhal a vlastně strašně nás navedl, což vlastně původně ani nebyla jeho role jako umělce, který tady vystavuje, ale prostě se tak stalo. A já bych chtěla říct, že jako tak, jak já osobně bych u spousty lidí vnímala to, že bude používat přesně ty fantasy symboly a ty fantasy náměty, tak to budu jako vnímat jako bozu.
tak u Martina Lacka to vlastně takhle nevnímám. A těch důvodů je několik. A jeden je ten, že velice často se právě u té fantazie děje to, že ty lidi jako používají už slovník, který jako vizuální, který už je jako zahodbený v nějaký konkrétní počítačový hře, v nějaký konkrétní fantazi knize, v nějaký konkrétní mytologii. Tohle Martin Lacko nedělá, tím k tomu přistupuje velice tvořivě a vlastně ty charaktery, které jako třeba při prvním pohledu můžou působit jako zaměnitelně, tak jsou opravdu pro něj nějakým způsobem jako archetypální, jsou nějakým způsobem vlastně jako plnou významový. A vlastně všechny ty věci, které vy tady jako vidíte, tak vlastně vytváří v programu malování, v tom, kterým je jako základní výbava každého Windows. A některý teda používá i do Photoshopu, a jsem se jako vlastně ptala, proč je tam ten posun. A on mi na to odpovídal, že je to vlastně z toho důvodu, že pro něj je prostě ten Photoshop jenom uživatelsky jako jakoby jednodušší, prostě jako snad se mu tam někdo nevyšlej barvy, ale zároveň jako ta vizualita toho malování, který my všichni známe, je to vlastně jako nedokonalý jednoduchý program, který vám dovolí nějakých, já nevím, 280 odstínů barev a tím to vlastně jasné, tak vlastně nějakým způsobem toho Martina limituje. A vlastně, když se řešilo, jak vlastně ta výstava bude vypadat, tak Martin Lacko rovnou řekl, ale to musí být velký, aby vlastně vynikla ta pixeláž, která vlastně jako tak, jak ji vlastně vytváříte v tom malování, to může působit jako nedokonalost, ale v momentě, kdy ten Martin s ním pracuje jakoby záměrem a vlastně povyšuje to rozpixelování a to nedokonalé míchání těch barev, které ten program jako to umožňuje na nějakou jako specifickou techniku. Všechno, co vy vlastně tady vidíte, tak jsou laserové tisky velkoformátové. A já jsem se ještě vrátím k tomu, jak to tady vlastně vypadalo, když jsme online streamovali ten Golden Autor. Tak my jsme vlastně s Martinem dlouho řešili, jak to třeba bude vypadat. A v rámci té jako digitální prezentace, jestli tady opravdu jako fyzicky budou ty tisky, nebo jak to vlastně celý bude, nebo jestli to bude jenom ta online výstava, kterou bude vytvořil v tom Artfest. A Martin Lacko pak přišel s nápadem společně právě s kurátorkou Darinou Alstr a s hostem výstavy Kačou Olivovou vytvořili právě pro tu příležitost toho Golden Open tohle video, který vlastně v ten den Golden Open tady bylo jako opravdu fyzicky umístění, jinak tady nebylo nic, ta galerie byla prázdná a my jsme teda jako streamovali jako prázdnou galerii s videem a video. A zároveň jsme streamovali nějakou Martinovu právě jako komentář k té online výstavě, kterou vlastně jako on procházel společně se svýma jakoby kamarádama a mluvili si konkrétně o těch věcech, které taky vlastně přístupný na těch, ať už na tom YouTube nebo na těch sociálních sítích. A já bych chtěla říct, že tady je vlastně velice jako specifický i ten text, který je tady na výstavě, který vlastně se vyhýbá jakýmkoliv jakoby interpretací těch děl, kdy vlastně vlastně celý to téma přikryje pod takový ten archetyp té velmi silný ženy s mnoha různými jako způsoby, jak k té síly došla, nebo jakým způsobem může třeba i ztrácet. A vlastně celý ten text tvoří vlastně pouze názvy obrazu seřazený za sebe, takže to vlastně vytváří jako takovou jako dlouhou báseň. Tady jako nebudu číst, nechám na vás, potom zapneme to video, kde ten text vlastně zní taky. A já bych to možná už nechala bez jakýkoliv další interpretace, myslím si, že stačí to, že se to jako zaměřuje na ten archetyp té ženy, která jako může být jako různý prostě vlastnosti a různý jako archetypální jako konotace, to může vypadat jako meduza, může vypadat jako anděl s plnými mečem a může vypadat jakkoliv. A nechala bych to na vašem vnímání toho videa, nebo jste barče, chce ještě něco doplnit. Jestli se chcete na něco ptát, tak se klidně ptejte ještě. Já jsem taky dost zajímavé s tímto historii, hlavně je, že se zabývá Martin Lacko hodně ženskou figurou, ale to je takový
spolupráčenstvom a elektrami infantasy se to. Čo si myslím, že se to pomoguje právě s Atelierom a s kterým spolupracuje. Avšak v jeho tvorbě, když se pozrieme na jeho Instagram account, který je fakt je dost aktivní, tak můžete najít v jeho tvorbě aj nějaké mužské prvky alebo mužských hrdinov, čo se mně osobně, to je úplně osobná věc, a strašně páčí, ale člověk si myslím, že je strašně sympatické, to, že se tu nestretáváme na těch velkých jako dílách s někým bojom dobrá a zla, ale objevujeme tu ženy, které jsou právě v různých polohách, pojat se to s posamými malými, a s nějakým neviditelným nepřátelům. A ještě taková maličko, že toto video vzniklo na Dní opalování čarodějnic. Tak to si myslím, že je ještě jako to zajímavé v tom lesnom prostředí. Myslím, že to byla taková typická performance, takže o lidi s Darinou Alistry, že jako tam všichni předležních asistují tam děti a děje se tam nějaký jako důležitý mytologický jako děj, který je vlastně v podstatě strašně jednoduchý, ale zároveň jako hrozně archetypální a hluboký a vlastně se tak jako by děje úplně samotný.